nic nečeká, jen mistr jin a mistr jan. Oba přijímíme, cesta nikam je daleká, bere současně do všech stran. Když mistr jin mi radí, zůstaň, mistr jan poroučí běž. Je ústa a myslím si, pane, všechno, co radíte, je lež. A mistr jim mi radí, neber nikdy ohled na nevděk. Třeba rukního stromořadí, mistr jen myslí na útěk. A dítě ve mě vraždí, pobarva principy tak, jak jdou pospolu. Jednou poslechneš, druhý tě zradí, krev barev stéká z tvého kamera. Nonsens krásný, jak páví odříkání, krákorá hejno černý hran. Větrný zvonek na pokání, přináší prostý mistr Jan. Zničený, opuštěný, slepý, němý, se ve mně rodí velký, absolutní čin. Za ním se šklebí, moudrý, chvělý, hubený jogin mistr Jin. Beru hůl o tobou rádců a poháním se s ní do všech stran. Nadávejte mi hrdinu a zrádců, sám chci jít dál, nezvaný nepoznán. Nechci říct, že se byl vždycky šťastný, vlastně jdu a ani nevím kam. Žebrácký klobouk je tak krásný, s Bohem mistři na Jan. Žebrácký klobouk je tak krásný, s Bohem mistři jiná, s Bohem mistři jiná, já. Vladimír Berta začal možná trošku příznačnou písničkou o Yin a Yang principech. My se tady budeme snažit možná s těmi principy nějakým způsobem taky porovnat. A to s knihou Václava Havla a Karla Hvížděly, která vyšla v 80. letech poprvé. A vlastně letos ten rozhovor, který Karel Hvížděla tehdy k 50. Václava Havla vedl, slaví těch 35 let. A my si to připomínáme, tu knihu, zároveň s novým vydáním, které vypadá takto, je upraveno a doplněno. A ta kniha je vydána k výročí i 85. Václava Havla, kterých se nedožil, ale zároveň k 10. možná i výročí jeho smrti, které budeme slavit v prosinci, budeme si ho připomínat. A jak si ho připomeneme nejlépe, než jeho myšlenkami a slovy a možná i tím pohybem myšlení, který je v této knize zachycen. Já představím naše hosty, takže nejprve dámy, začnu, a teď nevím, měl bych
To se nemá uvádět, že jo, ten věk, ale tak přesto jsem Lenku Bradáčovou. Je dobré ho hned zmínit téma. Jde o funkci vrchní státní zástupkyni pražskou, která potom tu knihu by měla nějakým způsobem uvést do světa oficiálně, kterou o to požádal Karel Hvíčdala, který sedí vedle ní, Lenka Bradáčová. Ten, co se ptal, Karel Hvíčdala. Teď jsem proti dobrému bontonu přeskočil Terezu Matějčkovou, filozofku Pražské filozofické fakulty Univerzity Karlovy. A tady Petr Pidhart, bývalý předseda Senátu, politik, disident a také přítel Václava Havla. A také člověk, který opatřil tu knihu úvodem, takže se s ním musel nějakým novým způsobem v nové době popasovat a pokusit se vlastně vyvážit to, jak byla časově umístěna s tím, kam letí teď, do jaké doby. Petře, jaké to bylo potýkání? Já začnu tou knihou a tím vydáním. Tady vidím Milan Trych. Na budově Milan Trychu byl ten slavný balkon. Tam začíná 28. říjen 1918 na tom baráku. Tím poněkud zavádějícím oznámením o konci války, a ta ještě neskončila. Prostě je to barák, jako hrom. Tam byl Petr Kučera, klíčová osobnost Občanského fóra, který nás na ten balkon dostal. Trošku tam bylo nějaké strkání, ale ten pan ředitel to zdal. Tak to jsem jenom chtěl říct, že to je Milan Trych. Ta kniha vyšla zázračně v pravý čas. 14. prosince se Havel poprvé objevil na obrazovkách televize, zpovídán jednou mladou redaktorkou, samozřejmě ve svetru, a týden na to vyšla ta kniha. Václava Havla, my jsme si mysleli, no, že ho všichni znají, ale přeháním. Mnoho lidí vůbec nevědělo, o koho jde. K tomu řeknu jenom tolik, že čtvrtek, to byl třetí den plného Václaváku, tam napochodovalo 10 000 Kováků z ČKD Sokolova a říká se, že tenkrát oni teda definitivně ztratili nervy, protože to bylo to jádro té dělnické třídy. Vedl je Petr Miller, Kovák, předák. Ten se stal za 14 dní ministrem. A on dal před 10 lety, bylo 20. výročí listopadu, a on dal dlouhý rozhovor a našel odvahu se přiznat. Říkal, věřte mi nebo ne, já jsem vcházel v čele toho davu, já jsem nevěděl, kde je Václav Havel. Můj kolega v Senátu, dlouholetý předseda Milan Štěch, taky trošku stydlivě mě po dlouhé době řekl, protože já jsem vůbec nevěděl v listopadu, že nějaký Havel je. A přichází tato kniha v pravý čas. Já si myslím, že ona přímo usnadnila nebo pomohla tomu našemu tlaku, ovšem tam nám hodně pomohl Marian Čalpa, aby se Václav Havel stal prezidentem. To vůbec nemuselo být. Ve parlamentě byl komunistický návrh na přímou volbu a prošel by tenkrát nebýt toho, že Čalpa přeběhl. A mohutně se začala číst ta kniha. Tehdy se, kolik byl náklad? 100 000. Ten první náklad 100 000. Který vyšel toho 20. prosince, byl 100 000, ale no. Pak byly dva dodatky stejně vysoké. Tak to četlo 100 000 lidí. To byla obrovská pomoc. Je to jeden
z faktorů, který mohutně přispěl ke zvolení Václava. No, to jsem utekl z otázky. Ale v jakém smyslu, Petře, kde byste to mohl rozvinout, protože pomohla, že se lidé konečně seznámili s tím, kdo to je? Samozřejmě, vůbec nevěděl. A nebo protože tam je do jisté míry i nějaký náznak jeho politického myšlení? No tak ti, kteří to četli pozorně, to samozřejmě poznali. Já jsem si znovu a znovu tu knížku pročítal a říkal jsem si, že to, jak vznikala mimořádně tou korespondencí, teda tím dálkovým výslechem, to adjektivum by myslela Olga, je to tak. Havel si dal, musel si dát obrovskou práci s tím textem. To je tak pečlivý text, tak vypulírovaný text, se spoustou dvojteček, středníků, pomlček. On se nám tady představil, svým způsobem se zlíkl do náha, mluví o svých nedostacích, svých vadách a samozřejmě taky nepřímo, o ideálech se mluví blbě přímo, ale nepřímo mluví, co ho vlastně motivuje, co ho vede. Takže ano, statisíce lidí vědělo už v tu chvíli, kdy byl takovým docela blbým způsobem jednomyslně zvolen, tak už věděla, kdo to je. To bylo strašně důležité a Karle, já si to troufám říct, ta knížka je dějinodůrná v tomto smyslu. A je to spousta náhod, které se kolem Václava Havla kupily celý život. Spousta náhod, která způsobila, že ta kniha byla k mání 20. prosince 1989. Je to neobyčejně pečlivý text, jak jsem řekl, vypolírovaný. A to samozřejmě Václav Havel nevěděl, co ho čeká. O to je to dramatičtější, když to čtete, tak víte, co přijde potom. A on to neví, ani Karel Vyžděla to neví. Já myslím, že jste to mnozí četli, ale je to opatřeno mnoha původními fotografiemi. A budete mít znovu velký zážitek. Já už to čtu po třetí a velký zážitek. Je možná paradoxní, že ta kniha může Václava Havla znovu objevit? Může. Po těch 35 letech. Protože... Samozřejmě pozapomnělo. Jak to vidí mladší generace, to tady poví moje sousedka, jestli má o tom nějaké ponětí na gymnáziích, já nevím, studenti na vysokých školách. Určitě po té prodlevě, když jsme se tak jakoby vzdálili, spoustu věcí zapomněli, zradili, tak může být velmi důležitá v této chvíli. Tereza už to vlastně víceméně byla oslovená, tak kdybyste měla nějak vyjádřit to svoje čtení po těch x letech a asi i svědomím tady té určité dějinotvorby, které označoval Petr Pinhart. A to znovu objevování Havla vlastně po té, co už si všichni myslíme, že ho známe, protože byl prezidentem a slyšeli jsme ty jeho novoroční projevy a ty jiné projevy, jiné významné a tak dále a známe jeho politickou činnost, že už ho vlastně známe skrz naskrz a najednou se vrací tato kniha po 35 letech a je to možná trochu jiný Havel, než jsme znali. Já si myslím, že je to určitě jiný Havel, minimálně jiný Havel, než ten, který je běžně ve veřejném prostoru. Já bych navázala na to, co pan Pinhart zmiňoval, že on nevěděl, co se stane. Že? A tam je, a nikdo to nevěděl, a v té knize je teda nesmírně, tak Václav Havel tam zmiňuje, že je mužem paradoxů. A jeden z takových paradoxů, který já jsem tam viděla, je, že on neustále se vlastně vymezuje vůči politice. On říká, nechci být politikem, nezajímá mě to. Já chci jako se bavit o svých hrách, já se chci bavit o filozofii, o esejistice. Mě to prostě nezajímá. Jo. A to teda mě vlastně se strašně líbilo. A
I nám to může, dneska to nevím teda, jestli je zrovna téma, které by nám mělo Václav Havel nějak dávat, možná, že ne, ale vlastně určitou i distanci vůči politice a uvědomění si, že jistě politika výrazným způsobem ovlivňuje naše životy, ale nemůžeme se stát jejími otroky a jsou tady jiné rozměry života. A já jsem si potom teda právě přečetla do sebe, rychle jsem hodila pár divadelních her, abych se jako nějak naladila, zpřítomnila si to a musím říct, že bych byla pro znovu objevení, protože ono to fakt není jenom o totalitě, tak jak ji prožíval Václav Havel, jak tu byla, ale je to vlastně o moderně, o tom, jak člověk si má uchovat svoji identitu a o otázce, jestli to vůbec jde. A ta odpověď není vůbec jednoznačná, minimálně ne v těch hrách. Tedy. Já bych teď oslovil s touto otázkou znovu objevování Václava Havla našeho posledního hosta, kterého jsem nepředstavil, to se omlouvám, Žak Rupnik, politolog. Dobrý večer, Žaku. Dobrý večer, přátelé. Vidím, že už máte na stole šampaňské, tak ano. Jak pro vás ta kniha může znovu objevit Václava Havla? A možná bych navázal na to, co říkala teď Tereza. Totiž, že je to vlastně určité potýkání se s modernou, které může být zajímavé právě proto, že už jsme jako v nějaké další možná fázi moderny, než byl ten rok 89, ale přesto možná Václav Havel v téhle době může něco ještě i tím, jak tehdy přemýšlel, říct. Určitě, já myslím, že tak jako Petr Pithart, jsem to četl teďkom po třetí a po každý to člověk čte jinak, v jiném kontextu. A tu otázku teďkom, kterou kladete, no tak samozřejmě, když jsem to četl poprvé, tak mě to zaujalo, protože tam byla formulace velice zajímavá, pohled analýza komunismu, ale a toho totalitního systému, nebo posttotalitního systému, jak on to nazval, ale bylo to chápáno jako součást širšího problému. Jo? Čili on mluvil o tom komunistickém systému, on řekl, to je vypouklé zrcadlo toho prostě krize moderní společnosti západní a tak dále. A to je velice zajímavý postřeh, protože jestli je tomu tak, no tak zbavit se komunismu vás nezbaví té otázky. Jo, že ta krize té moderní společnosti, o které on přemýšlel a samozřejmě ovlivněn Patočkou a jinými, měl tohleto přemýšlení. A pak přijde rok 89, který právě popsal Petr Pithart, a to bylo bráno jako ten triumf západní demokracie, která prostě se otřepala, najednou byla vzorem, modelem, neměla, to byl ten model. A trochu se zapomnělo na tohleto přemýšlení z let 80. A to v té myšlence, že ta krize modernity je daleko hlubší než nějaký rozpor dvou systémů, socialismu a kapitalismu, ale je to vlastně krize identity moderního člověka v tom smyslu, že ztratil nějaký horizont, který je mimo nás a který nás všechny řídí nebo nějakým způsobem ovlivňuje a dává řád a tak dál. A tuhle tu krizi viděl jak na západě, tak i na východě. Je to jeho velké téma 80. let, které, ale jak už Žak naznačil, bohužel odešel, nevíme kam, zase se ještě vrátí, tak najednou zmizel v těch 90. letech, protože bylo potřeba ten nový model, jak se naplnila. Takže, a tam je docela zajímavé to, že on vlastně navazuje na Patočkovou myšlenku na civilizace. Protože ta vlastně spojuje oba ty systémy a to je ta zásadní krize toho moderního světa. Samozřejmě je tam vliv i jako dalších myslitelů, jako Šafaříka, ale tohle je věc, která asi zůstává i po těch 35 letech a najednou je možná naléhavější ještě než na konci těch 80. Tak je tam vlastně otázka vůbec byrokracie, neosobní moci, vlastně určitého typu odcizení od práce a vlastně chybějící vztah mimo jiné k práci. A tak to si myslím, že je nepochybně klíčové, ale zároveň, jako co tam i v těch hrách a v esejích je velmi pěkně vystižené, že jako nemůžeme
nemůžeme jako přímo k nějakému tomu horizontu, ale že se musíme vlastně sami v sobě tu absurditu vlastně prohlubovat a v tom prohlubování a v té absenci smyslu vlastně vidět nějaký horizont za touto absencí. Ale nemůžeme jako si myslet, že prostě nějak skočíme do nějakého smyslu nebo že pěknými řečmi nahradíme ten horizont a vytyčíme jej. Ne, musíme, jak on v jedné hře říká, že jo, strčit člověku čumáku do bídy a potom koukat se, jestli se teda z toho ještě vylíže a vykře se z toho něco. A nebo ne, jo, to si myslím, že je docela silný poselství to, že nemůžeme vlastně ty fráze a kliše, které taky jsou důležité téma, že jo, fráze a kliše jako jeden z charakter, samostatný charakter Havlových her, tak jako my je nemůžeme odložit. Jo? Zkuste odložit fráze a ztratili jsme vás. Takže my tím musíme projít a nepodlehnout tomu. Že jo? A to si myslím, že je něco, co jedinečným způsobem v těch hrách ukazuje. Tady je zajímavé to, že vlastně hned na začátku té knihy jako dojde otázka na tu politiku. Václav Havel se strašlivě brání, Karle. Že se mu do toho nechce, protože ta politika ho nezajímá, jak říkala Tereza. A pak řekne, že teda i ta kritika politiky je vlastně politika. A pak přijde ta chvíle, kdy na čtyřech stranách nastoupí něco, čemu on řekne potom utopie. A je to v podstatě politický program. Kdyby jsme si ty čtyři stránky teďka tady našli, které na tom mám něco z toho potrhaného, no tak to by mohlo být program politické strany úplně v pohodě dneska. Jo, takže, a on taky říká, vy jste, pane Hvízdělo, první, který to země tímhle tím způsobem dostal. No, takže možná, že v tomhle smyslu je to taky ještě dějinotvorné, že to tam zůstalo a že si to tak můžeme vzít. Jak jsi to tehdy, jako to, co on říkal, jako k té politice současné, to, že vlastně nejde o to, jestli zvítězí tenhle nebo ten druhý systém, ale ono to znělo vlastně divně, protože všichni chtěli, aby ten jeden systém padl. No, tak bylo to samozřejmě úplně něco jiného a rozdílně jsem to četl tenkrát a dneska, když jsem to četl po třetí kvůli tomu dnešnímu setkání. Tenkrát jsem byl chvílema zaskočený tou jeho upřímností a do jistý míry se mi to zdálo naivní, to, že strany by měly být jenom kluby a nikoli v podstatě instituce, ke kterému se lidi vztahují, ale zároveň jsem už tehdy trochu cítil, že vlastně to, co nám vnucují ty strany nebo ty korporace vlastně na západě, jak on to tam srovnává, tak má nějaký grunt společný a že to ohrožení, prostě, který vlastně naši individualitu stále potlačuje, tady existuje, tak tam mi to zajímalo takhle. A teď, když jsem to četl po třetí, tak jsem si uvědomil, že ta kniha má ještě jeden rozměr, že jsou to vlastně neustále dva dialogy, nejenom se mnou, ale on vede dialog se sebou. A cokoliv řekne, tak to dokáže okamžitě zpochybnit, nebo hledat vlastně tu druhou odvrácenou tvář. A to je něco, co vlastně tahle společnost nezná vůbec. My znovu jsme uzavřeni v nějakých korporátních prostě monolozích a chybí nám způsob dialogu. Jsou to furt prostě majitele pravdy, kteří mezi sebou bojují, ale vůbec spolu nekomunikují. A v tomhle vidím vlastně současný problém a jsem rád, že to mohlo být. Díky teda Euromédium, kterým děkuji za to a Antonímu Kočímu, který to vlastně spunktoval, toto vydání. Protože se mi to zdá být velice současný. Ta neochota k dialogu, která je tady zdvojnásobená, naopak existenčně, tak se mi zdá být vlastně takovým vzkazem té současné společnosti. No, ale vlastně taky pěkné, že můžeme mít k tomu Havlovi teď už odstup. Nemusíme se do toho promítat všechny ty politické souboje a nenávisti a tak dál. A dá se to právě s tím odstupem číst. A to najednou z té knihy vlastně možná může svítit něco jiného. A to, jak jsi říkal, že on vede dialogy sám se sebou, tak to je vlastně u Havla jako skoro až jako, že tvůrčí metoda, zejména i jako v těch hrách. A je to takové to alter ego, které si musíme pořád vytvářet, aby jsme jako by se nepropadli, že jo, někam. Jo? Je to vlastně určitý korektiv, který on si jako neustále vytváří.
Ale zároveň je tam něco zásadního, s čím ty sice nesouhlasíš, ale já to tam tak vidím, že on má velkou víru v sílu slova. A on stále s tím slovem vlastně se snaží ho upřesnit, dát mu pravý význam. A nemyslí si, že je to nějaký šem, který se vloží do goléma a tento za nás vyřeší. On naopak věří tomu, že když se ta snaha se přiblížit skutečnosti pravdě tomu, nebo přiblížit se jenom k té skutečnosti, když se to opakuje, když má člověk výdrž, dělá to desetiletí, takže to nějaký šém lidem do hlavy dá a ty lidi se přece jenom zmohou. Dokonce se mi zdá, že to je i současný problém těchto dnů, když jdu knihkupectvími a vidím, co lidi se snaží psát o těchto problémech, tak cítím, že zase v lidech jakási energie se nachází, i když je tu i hodně skepse. Petr Pitar se dělá slovo reakci. To by bylo dobrý, kdyby byly volební místnosti v knihkupectví. Bohužel, to nejde. Vztah Václava k politice, tak my jsme to znali, nejenom z této knihy, ale ono se pak říkalo, že on se jenom upejpal, že po té moci prahnul. Tak já prostě se vracím k minulosti, to už mě musíte odpustit. Tady Pavel Rychetský mě potvrdí, že když jsme v plénu občanského fóra v Laterně Magice poprvé hlasovali o kandidátech možných, tak Pavel a já jsme nebyli pro to. My jsme se drželi hlasování. Pro nás 8. My jsme to prožívali s ním, ten zápas. Na jedné straně vůle být něčím jiným než člověkem moci, na druhé straně ten pocit odpovědnosti, který se na něj doslova řítil. To byl dramatický zápas. A to, že ho vůbec vydržel, nakonec se rozhodl, jak se rozhodl, ale on asi chtěl být tím, čemu se dneska říká veřejný intelektuál, i když to slovní spojení ještě neexistovalo. Ale on vám trpěl jak zvíře, když se musel rozhodovat. A v té knížce je to naznačeno, ten jeho distanc byl upřímný a zápasil s tím pocitem odpovědnosti. To bylo veliké drama. Karle, já jsem chtěl říct, že když ta knížka vyšla, tak řada lidí, teda v exilu, kde jsem tenkrát žil, ho považovala za idealistu. A jediný, kdo tenkrát reagoval okamžitě, když tu knížku dostal, byl Milan Kundera, který mi říkal, ten vstupuje touto knihou do politiky a už nemá cestu zpátky. Což nám asi teď už nevadí. Tehdy možná ano. Tam je zajímavé, že on použije to slovo utopie, protože on si uvědomuje aspoň na těch prvních 5 stranách, kde je tak jakoby shrnutý ten názor na ten svět a co by se s ním asi dalo dělat. Kde je hlavní slovo vzpamatování se člověka, což je teda samozřejmě jako zajímavý politický program. Tak on tam použije to slovo utopie. On si je vědom toho, že to je prostě zvláštní, jako příliš idealistická vize, ale možná, že nemá cenu chodit do politiky jako bez takovýhle utopí, nebo Petr Pidhar už to dneska vidí, ne? Takhle to vidí. Lenka Bradáčová by taky dostala slovo. Jak vy se potýkáte s tou knihou? Tak já jsem ji teď četla podruhé, právě proto, abych si připomněla, jako ty, už jsem ji nečetla jsem ji celou, to přiznávám, ale vybírala jsem si části. Protože jsou tam samozřejmě části, které se dotýkají ryze osoby a soukromí Václava Havla. A pak jsou tam ty části, přesně ze kterých si myslím, že Milan Kundera jasně usoudil, že není cesty zpátky. Kdy je tam podle mého názoru jasné definování toho, co Václava Havel chce pojmenovat. A ví, že to budou lidé číst a chce jim to sdělit. A to, jak tady bylo řečeno, že mluví poté sám se sebou a je tam ten vnitřní korektiv.
To já považuji za jedno z nejvýznamnějších a je to vlastně ta situace, kterou možná prožíváme každý, když se někdo zeptá na přesné definování čehokoliv, tak najednou tu definici ze sebe dostaneme a cukneme zpátky. Začneme pochybovat o každém slově, které tam je, protože si řekneme, vždyť přece to je to poznání, to slovo může mít jiný význam. Pochopí ho správně ten, komu sdělujeme to slovo? A to si myslím, že to je ten vytříbený text, jak tady bylo řečeno. Že Václav Havel musel o každém slově přemýšlet a říkat si, jestli ho pochopí ten čtenář správně. A to si myslím, že je podstatné, jak jste tady řekl, i to já jsem si vybrala část, kterou bych potom chtěla tady citovat jenom pár slov při tom samotném křtu, ale je zajímavé, že je to přesně ta část, o které se tady mluví. To jsou ty myšlenky, které můžeme dneska označovat jako utopie, ale ono to má jeden společný jmenovatel pro mě a to je odpovědnost. To je odpovědnost, o které tu mluvil teď Petr Pithart, Václava Havla v tom okamžiku k tomu, co se děje, ke společnosti jako takové, k něčemu i pro něj možná vyššímu. A to je to podstatné, mluvit o odpovědnosti, ale vnímat ji v tom pravém slova smyslu. Nejen k sobě, k jiným, ke světu, jak říká Václav Havel, a možná v tom je ta utopie, ale pro mne, jako přesto, že to můžeme takto vnímat, tak, a souhlasím tady, pokud to budeme stále opakovat, tak bude velké množství lidí, kteří si to začnou uvědomovat, co je vlastně odpovědnost a že v tom životě je to jedna z nejdůležitějších věcí. No, já se vrátím jenom k té přesnosti toho jazyka, abych připomněl, jak ta kniha vznikala. My jsme se nejdřív pokusili si vyměňovat dopisy, to jsme vyměnili 3 a zjistili jsme, že jsme to dělali několik let, že to nemá smysl. A tak potom on mi nahrál 14 hodin na magnetofonové pásky a to pak diplomaté propašovali ke mně. Já to našel, protože jsem ráno běhal a nebyl jsem doma, tak on to u našeho domku hodil ten pošťák na zem na rohošku. Tam těch 14 kazet prostě bylo. A já je přepsal a to mělo 300 stránek, ten přepis s dodatečnými otázkami. A to zase se propašovalo zpátky k Havlovi a on to seškrtá na půlku. To má těch 150 řádově normostránek a samozřejmě s tím velice bedlivě pracoval, proto tu poslední verzi on přepsal sám, protože mě napsal, že bych to nikdy nedal dohromady z těch jeho vpisků, škrtů a tak. Takže, a pak jsme na tom ještě teda pracovali nějakou dobu. Ještě jsem tam dal pár dodatečných otázek a poslední korektury vznikaly, když už ten rukopis byl u mě, tak po telefonu, protože to už nám bylo jedno, že to ty estébáci odposlouchávají, nikdy nás nepřerušili a takhle to teda vzniklo. No, ono se to dost podobá pečlivosti, kterou si popisoval, tuším i tady, po vydání, nebo na jiném místě, kde se vlastně o knize diskutoval, po vydání vašeho dalšího rozhovoru. To prosím stručně, tak pracoval takhle Václav Havel pořád, dá se. No, tam druhá kniha vznikla úplně jinak, holc prezidenti se nemají dělat rozhovory. To se má dělat předtím, protože potom už tam bylo cítit, jak jemu záleží na tom, co po něm zbude a mě nedovolil žádný otázky další. On i to, tady já to nechtěl pustit ještě. A Václav Havel ale byl tlačený svým vydavatelem Rowoldtem, panem Junkrem, aby to vyšlo prostě, no, marketing to chtěl přesně k narozeninám a tam byl deadline a já neměl naději. Mně se zdálo, že bychom mohli jít chvílemi dál a Václav Havel ustoupil logicky, protože ten nakladatel ho živil. Tak já bych poprosil Vladimíra Mertu, kdyby nám ještě zahrál jednu píseň a pak bychom už dali prostor publiku. Pokud by nebyly dotazy, tak samozřejmě my budeme pokračovat rádi v debatě. Tak Vladimír Merta, po druhé. Já jsem právě Havlovi, když jsem byl na Hrádečku, tak jsem mu vychválil tu knihu a řekl jsem, jak
krásně používáš češtinu a zmínil jsem vliv exilu, že v exilu si člověk mnohem víc váží rytmu věty, melodie a on byl trošku hrdopych a říkal, no víš, co je na té knize dobrýho, to mi dalo strašnou práci, i to jsem vlastně všechno potom jížděl, musel předělat. Což já si myslím, že i tato poznámka patří k poznávání knihy, protože jak někdy se říká, že vlastně nejdůležitější je to, co v té knize není. Takže to byla moje poznámka. Píšeš, piš mi, co nového doma, nadechnu se k odpovědi. Sodoma, Gomora, a ty seš prej už vdova, odvykl jsem za ta léta chodit k tobě ke zpovědi. Napsal bych ti všechno znova, i to, co nemělo být napsáno. Najednou mě chybějí slova, odkládám vše na ráno. Melodie taky není nová, potírá se o staletí, píše, že je vším vina naše roba a čas nás bere do zajetí. Zatvářím se tak nechápavě, počkej za pár století, sejdeme se na zábavě poskvrněných početí. Vzali nám svobodu a dali Bůh ví kam, co si budem namlouvat. Každej se jí zbavil ráda sám, já nejsem já je někdo jiný. Člověk si není vůbec ničím nikdy jistý, myslí si, že hází perly sviní a zatím s nimi sbírá pozemní ametisty. Myslí si, že hází perly svým a zatím s nimi sbírá pozemní ametisty. Hej, aby. Já bych reagoval na ty tvá slova, tohle je klasická připomínka rozhovoru s každým spisovatelem, protože on si myslí, že to někdo po něm předělal, ale já to jenom přepsal. Čili ten for je v tom, že když to člověk čte s tím odstupem, tak samozřejmě vidí chyby, zvlášť když u toho vypije několik lahví whisky. Tak přátelé, máte příležitost vstoupit do naší debaty a já ji otevírám. Nebo pokud není nějaký dotaz nebo připomínka, pan Rychetský třeba by nechtěl něco říct, nebo Karel Schwarzenberg, který tady sedí vepředu. Ne. Já nejsem na pódiu. Tak. Já můžu jenom vtičnit jednu vzpomínku. Mikrofon. Děkuji. Když byl Václav zvolen poprvé prezidentem 29. prosince, tak to ještě bylo federální Československo, tak ta odpovědnost, tak to první, o co mě požádal, jestli bych s ním netrávil dost dlouhé dny a týdny v Lánech, že musíme napsat ústavu. A on opravdu, a to
nebyla žádná fantasmagorie. On zcela odpovědně měl, opatřil si texty ústav různých demokratických zemí. No a my jsme tam seděli a hádali jsme se o každou větu. Občas jsme měli na dálku přes telefon, profesor Boušák nám radil tenkrát z právnické fakulty. A ta jako jeho snaha, aby tato země měla ústavu, která bude odpovídat těm vizím, které vlastně vyústily v ten listopad, ta byla skutečně neuvěřitelná. No a pak už máme jenom na okraj poznámku, paní Olga nám vařila jakési brambory s tvarohem, a to bylo hrozný. Já jsem to řekl. Jeden dotaz. Ano. Když Václav tolik uvažoval o ústavě, což taky by. Proč ji neudělat? Podle mého názoru by dneska ještě existovalo Československo, kdybychom se zbavili té šílené ústavy, který svého času napsal okolnosti nucen Jičínský. Ale ta ústava prostě bránila rozumnému státu. Proč se neprosadila nová? Nebyla absolutně šance, my jsme ji napsali. Ale nebyl u toho žádný Slovák. A když oni přijeli, to si Petr pamatuje. Petr Pidvar, no, protože Češi odevždy zahlíželi na Slováky. To nenapadlo. Prostě my jsme ji napsali, poslali jsme ji Fedorovi Gálovi. Fedor Gál za náma přijel do toho. To jsme už seděli v Laterně Vadice, myslím. S tím, no to je jedno, prostě přišla delegace VPNky a řekla, ne, nebyli jsme u toho psaní, nemůžeme to podpořit. A co si budeme namlouvat? V podstatě to probuzení slovenských aspirací po jakési suverenitě s vlastní státnosti, to my jsme dlouho nebyli schopni pochopit a vnímat, ale ono bylo mnohem silnější, než prostě tomu nešlo zabránit. My jsme s Petrem považovali rozpad Československa za vlastně selhání demokracie. Ale já dneska s tím odstupem si myslím, že tomu prostě nebylo možno zabránit. A je to zvláštní tohleto, protože existuje od Patočky esej, kde on mluví o Rádlovi, který tohle vlastně nám Čechům vyčítal už ve 20. letech a to furt tu chybu opakujeme. Paternalismus český. Ano, ano. Že my vlastně jsme se chovali k Němcům tak jako a nejenom k Němcům, k Slovákům, Polákům, Maďarům a tak dále a že tam jsme promarnili šanci v Evropě být vlastně něčím zajímavým. No, je zajímavé, že ani v dálkovém výslechu se to neřeší, tady to československá otázka. Samozřejmě to je naprosto okrajová věc. Ale pojďme se teda ještě na chvíli vrátit k tomu začátku, kdy se Václav Havel dokonce několikrát vymezuje jako socialista, což je vlastně výborná věc, nebo byla později v 90. letech proti němu dost využívána ideologickými kritiky, jako byl Václav Klaus a podobně. Dodneska tvrdí, že to je levičák a že to byl socialista a možná, že by dneska dostali nálepku toho neomarxisty, protože tam mluví o odcizení práce a takovéhle věci, jako které přece to je z marxistických učebnic. Ale on tam říká hezkou větu, že je socialista asi tak jako Peroutka nebo Václav Černý. Přesně, v úvozovkách říká. V úvozovkách, takže je to spíš náznak jakéhosi příklonu k nějakému humanismu a že východisko u něj je právě jako starost o ty vazby člověka, o ty lidské vazby, protože ty ho utvářejí, že? A ty je potřeba nějakým způsobem znovu změnit. A to, co říkala Lenka tady o té odpovědnosti, to je zajímavé, protože včera byl takový koncert ostravské bandy skladby Petra Kotíka Dopisy Olze. A do té skladby si Petr Kotík vybral část z těch dopisů, kterých se mimo jiný teda mluví taky o odpovědnosti, kde Havel výslovně cituje Patočku, kdy říká, na odpovědnosti je nejhorší to, že se nedá nikdy odložit.
Nikdy. Je prostě pořád nesem spolu. A to já myslím, že jako je jako v té knize docela cítit, že on jí v podstatě na žádné ztrátce neodkládá. Včetně těch pasáží, které možná pro spoustu lidí budou překvapivé, kdy nějakým způsobem charakterizuje svůj vztah s Olgou, který byl problematizován po tom filmu Havel. Karle, jak ty to čteš tady ty věci? Je to opravdu ten pocit té hyperodpovědnosti, že musí teda nějakým způsobem i na tyhle věci tady odpovídat? My jsme o tomhle mluvili potom už tady v Praze. On viděl vlastně v té odpovědnosti cestu ke smyslu. A to je, myslím, to úplně základní, co je možný i vyčíst, nebo teď jsem to vyčetl z té knihy, když jsem ji znovu skutečně celou přečetl po třetí. A mně se zdá, že v tom je ta podstata vlastně, že jedině skrz tu odpovědnost může člověk najít smysl čehokoliv, i on vlastně takhle hledá smysl v tom vězení, kdy se tam odstnul, vlastně věděl, že tam bude muset skončit, ale aby mu to dávalo smysl, tak aby našel smysl, tak cítí, že musí se tam chovat do každého momentu odpovědně, čili i když za ním přijdou plukovníci a říkají mu, stačí napsat, žádám o milost a můžete odejít, tak on řekne, ještě se poradím se třemi vězni a ty plukovníci mu dají 7 minut, i když u toho bachař musí být u té porady a Dinsbier a Benda, já nevím, kdo tam byl ještě třetí, mu řeknou ne, to už je zbytečně pozdě nebo něco takového a on to odmítne. Znovu chce se chovat i v této vlastně krizové situaci chvíli předtím, než dostane ten zápal plic, kdy už je oslabený a tak dále, velice zodpovědný. Ale tady ta hypertrofie odpovědnosti, Terezo, já jenom potom dám Petrovi slovo, protože je to nějak u Havla pro vás typické, protože ono to je i v těch hrách, tam se to vlastně ukazuje tak, že on to jako ještě nechce pustit, protože ještě třeba něco říct a znovu se to vrací a znovu se opakují ty kliše a fráze, aby se znovu nějak třeba ukázaly ještě jinak, z jiného úhlu pohledu. No, vy jste svázal odpovědnost s divadelními hrami a vlastně to znamená z řečí, že jo? A i Lenka Bradáčová tady zmiňovala tu obrovskou odpovědnost vlastně za jazyk a za to, jakým způsobem bude můj výrok pochopen. A to je určitě důležitá věc, vůbec ta otázka, jak budu pochopená, zda budu pochopená, ale myslím si, že tam ještě vlastně v té odpovědnosti hraje roli jiná věc a to, že odpovídám taky sama sobě vlastně a že i v tom odpovídání na svět se nějakým způsobem já proměňuju a i můžu tím odpovídáním lépe, a to zmiňoval Karel Hvížďala, porozumět sama sobě. Že jo? Takže vlastně ta vyhřčená slova zároveň mě zpětně mohou dávat smysl a myslím si, že ta odpovědnost a odpovídání si je nakonec vlastně to, co je silně přítomno v tomto dialogu, protože ona je to vyloženě dialogická ctnost, že jo? Že když odpovídáte taky sám za sebe, tak musíte vědět, že za sebe ručíte, ale to už implikuje to, že to není samozřejmé a že se vám to taky nemusí povést. A je tam tudíž nějaká jako nerozhodnutost, z níž vy vždycky, nebo jako riziko, z něhož vy vždycky mluvíte. A to si myslím, že je hodně cítit v těch dialozích, že a proto se s ním asi taky tak dobře mluví, jo? Protože my vlastně nechceme se bavit s lidma, kteří jsou vo všem rozhodnutí a všechno vědí. Ale je tam ten prostor té nerozhodnutosti, z níž vlastně teprve my taky se můžeme bavit s druhými a být nějak otevření a vnímaví a tudíž odpovědní vůči světu. Petře, vy jste chtěl něco? Já se zase vrátím k té odpovědnosti a k té ústavě. Pavle, já nevím, jestli jsme spolu na to vzpomínali. Já se vrátím o 20 let zpátky. Je květen nebo červen, 69, těžká deprese, Husák už je u moci a my sedíme na terase filmového klubu v Jungmannově. Před sebou máme nějaké papíry a připravujeme se na soudní... Šlo o zastavení literárních novin, které se jmenovaly už Listy. Pavel zastupoval se spisovatelů, já snad šéfredaktora.
A my jsme seděli a měli jsme s sebou ty papíry, radili jsme se, nakonec vám řeknu, k tomu soudu vůbec nedošlo, protože to ustanovení o tom odvolání bylo zrušeno. A já jsem v té době samozřejmě chodil na zábradlí, v tváři jsem četl první Havlovy texty a v životě by mě nenapadlo nějaká politika nebo něco takového v souvislosti s Havlem. A on k nám přišel, znal nás asi dost povrchně, ale věděl, že jsme mladí právníci. Pamatuju si, že měl na sobě takový ten emblém mírového hnutí. Ano, ano, v tom chodil. A snad se ani neposadil. A s takovým hraným, s takovou hranou rozčileností nám říkal, tak přátelé, to není možné, to příště, to je, kde byla ústava, kde jsme měli připravené první zákony, tak příště to takhle nemůže být. Dal nám pokyn a odkráčel. A já jsem si v tu chvíli poprvé vůbec mě napadlo, já jsem si řekl, ty budeš náš vůdce. To bylo 20 let předtím a šlo opět o ústavu. A opět o odpovědnost, že není nebo že je špatná. Pavle, pamatuješ na to? Jsme dostali prostě lekci. Tak příště to takhle nepůjde. Komu to říct teď? To je otázka možná. Pojďte se zeptat, něco říct k té knize. Jo, to mě zajímalo, můžete zvednout ruku, kdo ji četl? Je zajímavý, čekal jsem víc rukou možná. A můžete zvednout rukou, kdo ji četl dvakrát? Třikrát, ne. Dvakrát, dva lidi četli dvakrát, to je dobrý. Takže teď je, myslím, jako prostor ještě jako nějakým způsobem se k tomu vracet a zodpovědně to probrat tentokrát jako daleko zodpovědně než předtím. Že? Tak když nejsou dotazy, ano, tady. Můžeme poprosit o mikrofon jenom, děkujem. Poznámka potvrzující tu důležitost té odpovědnosti, protože si myslím, že nefunguje spousta třeba státní správy, protože úředníci třeba nejsou ochotní vzít na sebe odpovědnost za rozhodnutí. A o to víc se obdivuju pana Rycheckého, který myslím si, že právě pocit odpovědnosti ho přiměl kolikrát k vystoupení, které jsou mu vyčítána. A je teď záleží na, vlastně na jednotlivcích. Mnohdy, kteří na sebe vezmou tu odpovědnost a osobně se rozhodnou a něco udělat. Děkujeme. Možná, že Lenka Bradáčová by mohla zareagovat, když pan Rychecký tady nesedí. Je tady taky osoba, která... Dáme přednost dámě. Tak Lenko, mohla byste nejít? Kdyby mě to bylo vyčítáno, to bylo fajn, ale ty nenávistní maily a to záplava, po jakémkoliv vystoupení, okamžitě záplava skutečně nenávistných mailů. To není nic neobvyklého, myslím. Dobrý algoritm. Ty automaty to dělají ve větším množství a rychleji. V době zdánlivé, ano. Lenko, vy jste s tím vlastně začala, s tím tématem odpovědnosti. Tady se nějakým zvláštním způsobem začalo motat. Zdá se, že je to téma možná. Tak vy to cítíte přece jenom, vy jste součástí nějaké jako důležité státní struktury. Tak je to samozřejmě téma. A podle mne je to téma pro všechny doby, trvalé téma. A můžeme se bavit o druzích odpovědnosti. Já si myslím, ale i lidé, kteří se nevěnují každodenně politice, jak to bylo řečeno, kteří žijí svůj život, aniž by se nějak o politiku aktivně zajímali. Jich se politika dotýká jenom tehdy, pokud potřebují nějak komunikovat se státem prostřednictvím zprávy. Tak ale odmala je přece musí provázet nějaký pocit odpovědnosti. Buď zklamu, nebo sám před sebou obstojím, obstojím před svou rodinou, obstojím před svojí nějakou skupinou přátel, obstojím před větší komunitou a pak ta odpovědnost samozřejmě i narůstá, obstojím před společností, ale také to nejvíc je, samozřejmě mohu odejít, to nejsou nevolnické vztahy, ale pak zůstává to, jestli jsem obstál sám před sebou, protože i když tu skupinu opustím, tak si pořád zůstanu sám sobě. Tam není útěku, tam už prostě odejít nemůžu. A to si myslím, že je to podstatné, co je potřeba lidem připomínat, že útěk od odpovědnosti je nezbaví pocitu toho, že zklamali. A to si myslím, že je podstatné.
Tak jestli je nějaký dotaz ještě z publika, že bychom chvíli ještě pokračovali, pak si dáme písničku, pak vás ještě jednou vyzkoušíme a pak už budeme chtít. Karle, já jsem ještě četl tu knihu teďka po druhé jsem ji četl a sledoval jsem i ten havlovský humor, který je v těch jeho hrách samozřejmě a některý režisér ho umí jakoby vytáhnout víc, ale on totiž funguje i v tom textu samotným, nemusí se vlastně úplně inscenovat. Jo? A tady jako ho moc není, ale když tam je, tak to je přesně ono, co jako zvoní v těch jeho hrách. Do jaké míry to bylo důležité v tom vašem dialogu, ten humor, jestli to nějakým způsobem někam posouval nebo ne? No, já jsem cítil, že bez té ironie, která tam občas musí problesknout, se vlastně k některým problémům nemůžeš jinak vyjádřit, protože by si zabřednul do nějaké ideologie nebo stal by se s majitelem pravdy. Takže v takovéhle situaci je to vždycky taková pomoc k svýmu osvobození. A to tam párkrát zazní, takhle to cítím já. Vy čtete Havla nebo cokoliv, jako potřebujete tam tady ten, ono to je taková spíš ten sklon k té absurditě, k tomu vyhnání na nějakou až jako hranu, kdy se ty věci lámou, takže jsou směšní. Máte to rád v těch textech, nebo vyhledáváte to? To je rozkoš prostě, čisto pomalu vychutnat všechny ty, jak jsem říkal, středníky, dvojtečky, pomlčky, uvozovky, to je radost a to je neobyčejně jemná někdy ironie, ale to je ten pocit, že musím taky sám sobě být odpovědný a nesmím se překulit do nějakého pocitu majitele pravdy. To on se strašně bojí a se schazuje 100krát, 200krát v té knize. A právě prostřednictvím jemného humoru a ironie. No toho nepřešlo ani když byl prezidentem. Asi mu to dělalo velké potíže, lidé tomu často nerozuměli, ale on takový byl. Vystoupit ze sebe, jako no. Do té role. Jako obtížný. Ale někteří životopisci mu to vyčítají a považují tu sebeironii za hranou figuru, jako jakési sebeobrany, abych si nemusel k sobě jako tu kritiku pustit. Tak to dělají politici, kteří mají pocit, že musí být majitel pravdy. Ale on právě jako literát je celou svou bytostí proti tomu. On to tak musí dělat. To není figura, to je podstata. Ale ona ta figura toho, té rozpravy, nebo prostě z toho textu, že samotného, to je jako nějaká si u toho Havla důležité, že on jakoby není tím, kdo to ovládá. Je to tak, rozhodně, když vyčtete jeho hry nebo i tyhle texty, tak je on ten režisér, protože to je mu taky často vyčítáno, že on chce být jako ne majitelem pravdy, ale minimálně tím, kdo řídí tu rozpravu. Já nevím, to nedokážu opravdu posoudit, jo, ale jako, jestli je mu vytýkáno, že něco hraje, no tak jasně, že hraje, že jo, jako, co by nehrál, ale jako otázka je, jestli jako skutečnost a hraní je v rozporu, že jo, jestli to, že něco hraje, tak to může být jako taky zároveň velmi skutečné a já jsem vlastně tady to jako schazování, který tady Petr Pithart zmínil, tak to, na to jsem teda taky velmi jako pozorně zareagovala a ono je to teda nebezpečný, jako nebezpečná figura, jo, protože ona tím se, to je vlastně, může to být čtený jako určitý vlastně alibismus, dopředu se brání to jakékoliv kritice, a teď já nejsem žádný politik, jako jo, a já nejsem žádný filozof a tak dále, takže to jako může být vlastně velmi nefér vůči druhému a může to být velmi nedialogické, protože tím pádem jako zlomíte ten vztah k druhému, protože vlastně se nějak schováte. Ale mně právě tady mi přišlo, že je to, nechci říct to slovo autentické, ale že zkrátka on má co schazovat a je v něm ta síla, která ustojí to schazování, aniž by to bylo právě manipulování nebo schovávání. Ale možná, že se pletu. Každopádně v této knize mi to úplně jako hra nepřipadalo a i kdyby to hra byla, tak
Taky berete. A taky beru. Byla dobrá. Byla dobrá, přesně tak. Tak jestli není dotaz, poprosím, je nebo není? Já bych se ještě zeptal, není možný s tím rupníkem navázat spojení? Asi není, když spadlo, tak se z toho to někdo pokoušel. Tak prosím publikum, jestli je ještě nějaký dotaz, nebo je vzadu, vzadu tam někdo má mikrofon? Já bych se odvážil zeptat pana Pitharta, jestli si myslí, že Václav Havel jako politik a jako člověk se v něčem mýlil a udělal nějaké chyby, a pokud ano, kde? Já čekám, že teď bude řada příležitostí u těch výročí a asi je taky třeba o tom mluvit, protože to prostě je naprosto vyloučeno. To by se z něj udělali kamennýho panáka. Já bych spíš řekl, že některé věci si uvědomoval s určitým zpožděním. No, je to chyba. Tak třeba vím, že naši přátelé slovenští trpěli hrozně tím, že Václav Havel vyjel na první cestu do Německa a ne do katedrály svatého Martina, kde bylo intronizováno asi 14 císařů uherských. Má pro Slováky strašně důležité. Málo kdo o tom mluvil, třeba se sklopenýma očima, bylo vidět, že je to hrozně brzy. No tak takhle asi bych řekl. Některé věci, řadu věcí viděl s obrovským předstihem a nemohl se vždycky trefit do středu. No tak dalo by se mluvit o určitých zpožděních. No, já vím, že on si vyčítal, a to jsme si vyčítali my všichni z té garnitury, že jsme v určitých situacích měli víc řovat. A jsme chtěli být státotvorní, loajální ke státu, ale neměli jsme, to si vyčítám i já, na mnoha situacích. Já jsem něco řekl, namítl, ale měl jsem řvát, no. Ale to je tak celý život, si vyčítáte, co jste neřekli a napadne vás to na těch schodech, když jdete domů. A jak to vidí pan Rychetský? No, já už tenkrát, to není, že bych to dnes objevil, jsem mu vytýkal, že podceňuje tu československou otázku. A to skutečně bylo vážné, protože tady jsou možná nějací pamětníci, kromě nás, staříčků. Tím prvním premiérem slovenským vlastně byl Mečiar. No, potom Čič. No jistě, ale Čič byl ještě jako z minulého režimu. A prvním polistopadovým, jako revolučním, byl Vlado Mečiar. V té době, a Petr byl v té době českým premiérem, Mečiar byl federalista. Mečiar nebyl žádný separatista. Naopak, ten nacionální separatismus představoval úplně jiné jaksi vrstvy slovenské a zejména Janko Černohorský. A já jsem tenkrát říkal Vaškovi, prosím tě, ty musíš jednou týdně, nejméně, když tak aspoň jednou za 14 dní, jít ve dvou pozvat Mečiara na večeři. A on ti bude oddanej. Mečiar je plukovník, ale chce mít generála taky. A to myslím, že byla Vašková chyba, protože tím toho Mečiara, který to HZDS získal na svoji stranu a měl tam prostě, ho vlastně zahnal, to bylo zajímavé, do té separatistické polohy, nacionalistické, což zase přinutilo Janko Černohorského, aby musel chvíli být federalista, že úplně se vyměnily ty role.
Takže jestli v něčem ten Václav podle mě udělal chybu, tak to bylo to, že nedocenil vážnost těch slovenských aspirací, jejich, abych tak řekl, i teda velmi všeobecnou slovenskou podporu, a že si prostě neuvědomil, nechci to říct natvrdo, ale svým způsobem přispěl k tomu rozpadu. No, jistě, on si zvolil takovou symbolickou funkci, která neexistovala, viceprezident, a jmenoval slovenského showmana, herce, Milana Kňažka. A Milan Kňažko byl ten, který vzal Mečiara za ruku a vyvedl ho z veřejnosti proti násiliu a 2 roky byl jeho vlastně intelektuální vůdce. Totální chyba, no ale takových chyb, jak se říká v personálích, toho naděláte v politice spoustu. To myslím, že musel... další chyba se jmenuje Sacher. No, a to už bychom šli do velkých podrobností. Určitě na to bude ještě spousta času, jak řekl Petr Pidhar. Možná je otázka, jestli víc Slováků dneska není rádo, že Václav Havel nechodil s tím Mečiarem na ten oběd. Já si myslím, že možná ano. Vladimíre, pojďte ještě třetí písničku do třetice všeho dobrého a pak poprosím Lenku. Zavřené knize na psacím stolu, stavy pláčou a pod mě chodí kolem. Nemá to cenu, Bůh stejně všechno vidí. Nade mnou stálo 10 cizích lidí. A jako bych ležel, jeden z nich mi ruku dal a chtěl, abych vstal. 2 z nich mě vedli průchozím domem. Ptal jsem se kam a oni řekli s Bohem. Proto, aby se nás někdo jako ty na něco ptal. Vzdálený jako obraz, který visí v zrcadle, jsem kam si dodál i utíkal. Pak jsem vytáhl z koše knihu Pomeranče Hieronyma Boše. Ale hned na první stránce jsem objevil nápis, který zrazoval. Hoď po mě nožem, nebo mě zkus podplatit. Budu s tebou dál. V parku jsem viděl Boha procházet se kolem. Ve dne trhal třešně, šel zabláceným polem. Nesmál se dětem, které léto raní. Měl jednu velkou lásku, plnou štěstí. Nemyslel na to, jak ho vlastní dokonalost unaví. Zmizel na předměstí. Zmizel na předměstí. Thank you.
Václav Havel taky zmizel možná někde na předměstí, ale vrací se v různých podobách, mimo jiné i v podobě této knihy, tak já bych poprosil Lenku Bradáčovou, jste říkala, že jste si něco v knize našla, co chcete přitom připomenout. Příprava. Já jsem si nejdřív říkala, proč se mi dostalo té cti pokřtít právě tuhle knihu, ale pak jsem si odpověděla jednoduše, nejspíš také proto, že výslech k mé profesi patří a že jestli umím definovat některý z pojmů, tak je to pojem výslech, ať už jako kriminalisticko-taktickou metodu anebo úřední postup. Jímž se, on už to tady zaznělo, jímž se získávají významné informace pro poznání skutkového stavu věci. A to si myslím, že se Karlovi v té knize podařilo, že skutečně v mnoha aspektech přiměl Václava Havla k tomu, aby i v těch osobních věcech, aby vyjevil skutečný skutkový důvěryhodný stav věci. A tam je zajímavé, že on se tam přiznává. Ano, že on je první, a ještě, který se tam, a ještě se tam přiznává. Takže možná to bylo i kvůli tomu, ale já jsem si dovolila tady připravit jenom několik slov, které samozřejmě musím citovat zcela přesně. Na otázku, na lepší společenský systém, kterou pokládá Karel Vyžděla Václavu Havlovi, tak Václav Havel obšírně odpovídá, ale vlastně na konci říká, tento systém nezajistí pouhý organizační trik. Těžko si umím představit, že by takový systém mohl vzniknout, aniž by se stalo to, co nazývám vzpamatováním se člověka. Tohle věru nezavede žádný revolucionář nebo reformátor. Totiž takového stavu, v němž člověk vidí dál než na špičku vlastního nosu a dokáže přebírat odpovědnost i za to, co se ho bezprostředně netýká. Obětovat něco ze svého partikulárního zájmu, zájmu obecnému. Bez této mentality bude i ten nejdůmyslnější projekt k ničemu. Člověk prostě v sobě musí nalézt hlubší odpovědnost. A to si myslím, že je velmi podstatné najít, nebo pokusit se najít hlubší odpovědnost. A já přeji této knize, aby ji četli statisíce čtenářů a aby jim ta kniha alespoň z části umožnila tu vlastní odpovědnost, spoluodpovědnost nalézt. Já se přiznám, že jste Lenku Bradáčovou požádal o ten křest právě kvůli té odpovědnosti a kvůli tomu, že tím věkem je trošku mladší a vidí to z odstupu. Takže děkuji. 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 Tak my si potom ještě připijeme, vy bohužel asi jinde, nebo s něčím jiným. Já moc děkuju Petru Pithartovi, že přišel. Děkuju. Tereze Matějčkové. Lence Bradáčové, i za ten křest. A Karlovi Hlížďalovi za to, že takhle nadálku vyslechl Václava Havla. Karle, něco si přeješ taky ještě? Já už bych mlčel. Takže vítej knihu a zdraví. Na zdraví.